vás moc vítám u dalšího vlogu. Tenhle ten vlog bude jakoby jednodenní vlog. Mám takovej den, kdy mám volno z práce. Teďka jsem byla celý víkend v práci, takže mám konečně volno. Právě jsem se rozhodla, že jako vám chci natočit takovej jeden den se mnou, by se dalo říct. Dlouho jsem prostě nic takového nenatáčela, zatím byly vždycky samý, co jsem nezjedla a tak, a říkala jsem si, že nějaký vlog by se zase hodil. A hlavně mám prostě spoustu věcí, co bych vám chtěla říct, co se děli za poslední dobu. Třeba i to, proč vychází videa teďka tak jako jednou za 14 dní. Zároveň si tady teda dneska něco spolu i uvaříme, klasicky dáme si nějaký tipy na jídlo. Taky vám udělám trošku haul, protože jsem i nakupovala za poslední dobu. Trošku jsem doplňovala šedník, protože jsem ho hodně třídila. A tak, takže o tomhle bude tenhle ten vlog. Je něco po 7 ráno, já se teda líčím a budu s týňáčkem ven, to je taková moje priorita. Dneska nemám na plánu žádný cvičení, dneska mám rest day, pondělky jsou pro mě naopak jako od ostatních spíš jako rest day, protože jsem po 12 o víkendu a prostě vždycky to pondělí je takový pro mě oddychový, já si tady uklidím spíš a jdu spíš na procházku a tak jako, spíš tak jako se uklidňuju. To pondělí jako po tom víkendu, který bývá většinou takový jako rušnější, pak třeba zase zítra jdu cvičit, jako by v úterý. Dneska nic, dneska budu odpočívat, včera jsem byla běhat ještě před prací, protože musím říct, že jsem udělala jednu skvělou věc. Musím to tady jako doporučit, protože mě to strašně nakopává. Koupila jsem si od Kateřiny Fridge, myslím si, že 99,9% lidí určitě zná, která natáčí taky na YouTube, na TikTok a je to taková jako healthy influencerka, bych asi tak řekla. Tak jsem si od ní koupila její Hero Hero, kde ona přidává různý cvičení jako pilates a zároveň se tam motivujeme navzájem jako k různým pohybu a tak. A právě ona vymyslela jakoby running club, kdy prostě každou neděli holky z celé České republiky, který odebírají to její Hero Hero, chodí běhat. Vždycky v 7 ráno v neděli se jde běhat. Takže já jsem včera prostě šla v 7 ráno běhat. Já nenávidím běhání, prostě neběhám, nenávidím to, nešlo mi to nikdy, prostě neuměla jsem dýchat a tohle. Ale koukala jsem se na pár jejich videí, kde ona dává různý tipy k tomu, jak začít běhat, nebo k tomu, jak jako běhat tak, aby prostě to tomu člověku bylo spíš komfortní než nekomfortní. A tak jsem ty její rady poslechla, protože já jsem vždycky měla problém v tom, že mě vadilo, že běžím třeba pomalu a hrozně jsem se bála jako toho, co si o mě budou myslet ostatní, když mě uvidí, přitom je to úplný nesmysl, chápete? Blbost. Jsem se rozhodla, že jdu a že si poběžím svým tempem, běžela jsem svým tempem, uběhla jsem si krásný 3 kilometry a byla jsem úplně spokojená, vůbec jsem nepotřebovala běžet nějakých 5 kilometrů, takhle mi to úplně bohatě stačilo a prostě byla jsem fakt spokojená, takže teďka cvičím hlavně podle toho jejího Hero Hero a musím říct, že mi to extrémně vyhovuje, ona tam dává i různý tipy třeba na stravování. To cvičení a tak mě jako hodně zaujalo a fakt mě to baví podle ní cvičit, takže musím říct, že jsem ráda, že jsem si to zaplatila a že jsem si do toho zainvestovala. A pokud se taky chcete jako začít nějak cvičit, nechcete třeba chodit do fitka, pokud chcete třeba cvičit i v rovnováze s vašimi hormony, tak prostě ten pilates je na to úplně skvělý, protože se u toho jak zapotíte. Ona tam má třeba heat pilates, u kterého se fakt jako zapotíte a to tělo se jako prohřeje, prohybete se a všechno je to takový kardio. Pak tam máte samozřejmě i klasický čistě jenom posilovací pilates, třeba do luteální fáze a tak, což jako je super. Jako musím říct, že fakt to její Hero Hero stojí za to, jakože je to úplně skvělý. Ona se tomu fakt věnuje, je tam s náma v neustálém kontaktu, je to jako super, jako myslím si, že pro holky je to úplně skvělá jako varianta, má to hrozně pěkně vymyšlený, strašně se mi to líbilo. Takže jsem se rozhodla, že do toho taky půjdu a zaplatila jsem si to a teď jsem moc šťastná. Takže včera jsem byla běhat a dneska nejdu. Tak, já se potřebuji trošku upravit, ať nevypadám celý den jak strašpitel. Takže teďka se jenom rychle dolíčím, potom se oblíknu a půjdu s Janem na procházku, možná si půjdeme pro kafíčko, to je taková moje pondělní tradice, že si vždycky v pondělí jdu pro kafíčko. No a potom tady musím začít teda trošku s tím úklidem, nebude to nic velkého, jenom potřebuji klasicky udělat takovej ten reset day, takzvaně, jak se teďka říká, že prostě všechno se uklidí a vyperu a tak a prostě udělám takový ty potřebné věci, co je doma potřeba udělat po celém tom víkendu, kdy jsem tady nebyla.
Tak jak se dá asi chápat, tak už jsme domů zvenčení nějakou dobu a teďka mě už docela kruží v břichu. Takže si jdu udělat oběd. Našla jsem v lednici tady tyhle ty ňoky, které jsou špenátový. Tady mám brokolici, která očividně už potřebuje zpracovat, uvařit. Potom tady mám nějakou slaninku a kuřecí šunku a smetanu, takže udělám takový ňoky s brokolicí, s šunkou, se slaninou, se smetanovou omáčkou a bude to taková rychlovka. Tohle si nakrájím a pak už to bude rychlý. Jakoby dnešní oběd je snad to nejjednodušší, co se dá uvařit na světě. Žádné složitosti. Ty špenátové ňoky jsou moc dobrý. Nakonec jsem ty ňoky nevařila. Já jsem zapomněla, že já si je spíš poslední dobu jako takhle opíkám. Protože nemám ráda, když jsou jako takový jako rozblemcaný. A je to vůbec slovo? Prostě takhle je mám radši. A tohle je asi takový jako nejjednodušší recept, co se dá snad udělat na světě. Účel to splní, že jo? I love it. Tak, teďka jsem se najedla, bylo to teda fakt moc dobrý. A potom jsem si jako sladkou tyčku dala, protože jsem dostala k narozeninám asi 3 kousky, asi 3 bonbonky toffifé, protože jsem dostala s bílou čokoládou. Ale musím říct, že teda klasika je lepší. Moc mi to nechutnalo. Jsem si říkala, že bych vám řekla trošku takový můj life update teďka, co se mi vlastně děje v životě, protože videa teďka vychází tak po 14 dnech a je to takový prostě asi zvláštní, asi si říkáte proč nebo co se děje. Tak první věc je to, že si dělám teďka víc času na sebe. Z toho důvodu, že mám trošku menší krizičku, co se týče tvorby. Není to o tom, že bych jako nechtěla natáčet, to vůbec. Mě to jako furt strašně baví, jo. Ale spíš jde o to, že mám nějakou krizi v tom, jako co bych měla tvořit a co bych měla natáčet. Přijde mi, že ty videa jsou vlastně furt o tom samém a nechci a vím, že vás nejvíc baví asi jakoby, co jsem nezvědla formát videí. Vždycky, když natočím jakýkoliv jiný video, tak mám z toho pocit, kdyby vás to jako moc nebavilo, ty jiný videa. Takže jsem z toho taková jako nesvá a nechci zase točit furt, co jsem nezvědla, protože to mně přijde, že jako potom už by byl ten kanál jenom o tom jídle a já úplně nechci, jako aby to všechno bylo jenom o tom vaření. No prostě mám teďka takovou krizičku, ale myslím si, že každý, kdo pracuje buď v oboru, kde jako musíte být kreativní nebo v nějaké kreativě, tak asi víte, o čem mluvím. Prostě to tak občas, já jsem takových ups and downs měla během toho, co natáčím videa a tak víc, jo, není to prostě moje první down, co mám. Přijde mi, že poslední dobou mám takový pocit, jako že potřebuju trošku se soustředit jako na sebe. Takže se soustředím hodně na sebe, takže když mám volno, tak trávím ten čas ve volnu spíš s mojí rodinou, s mým partnerem a tak nějak jako sama se sebou a snažím se vlastně jako načerpávat tu svoji inspiraci, takže abyste pochopili, z jakého důvodu to tak teďka je. Jako myslím si, že se to zase ustálí, jenom prostě nedokážu říct kdy, co, jak, prostě je to strašně těžký žít. Ale chci vám jako říkat tady tu realitu, nechci vám tady mazat med kolem pusy a říkat vám, že všechno se lítí sluníčkem a že prostě mám neustále inspirace, neustále vím, co dělám, samozřejmě, že ne. Jsem prostě taky jenom člověk a bohužel prostě i tohle se v životě děje, ale neznamená to pro mě, že bych jako chtěla přestat natáčet na YouTube, to vůbec, já právě jako chci, ale prostě nemám jakoby ty nápady, jo, že teďka jsem taková prázdná v té hlavě nějaká, ale to bude zase dobrý, já jako věřím tomu. To je taková první věc, kterou jsem vám tady trošku chtěla objasnit, co se mi jako děje. Druhá věc je, že jsem vám vlastně chtěla, už v minulém videu jsem vám trošku naznačila to, že se mi budou dít zase nějaké změny v životě a tou změnou teda je to, že budu opět měnit svoji práci. Budu měnit práci, budu pracovat z domu, takže už nebudu nikam docházet, budu pracovat v online prostoru a budu dělat se sociálními sítěma. Dostala jsem prostě nabídku, kterou jsem se rozhodla přijmout a tu nabídku jsem podle mě dostala z toho důvodu, že právě působím na sociálních sítích a tudíž se ke mně tato nabídka dostala. Proto bych na vás chtěla apelovat s jednou věcí. Pokud máte v hlavě nějaký sen nebo chcete víc pracovat na sociálních sítích, chcete víc být v tom online prostoru a máte z toho strach, protože se bojíte, co si o vás ostatní myslí. Prosím vás, úplně se na to vykašlete a dělejte to, protože vás to potom může dostat někam, kde chcete třeba být. I když to trvá třeba díl než u někoho jiného, to nás nezajímá, my se totiž co neporovnáváme s ostatníma.
Každý máme svůj timing na to, kdy se máme dostat k jaký příležitosti. Nesmíte se limitovat tím, co si o vás bude myslet tamhle babička, tamhle paní sousedka, tamhle kamarádka, tamhle možná kamarádka, která vypadá jako kamarádka, ale není kamarádka. Prostě úplně se na to vybodněte. Těm lidem to může být úplně jedno. Vy žijete sami pro sebe a vy musíte být spokojení s tím, jak vy žijete. To, že je spokojená tamhle paní od naproti, je úplně jedno, jo, protože ona si je spokojená tam, ale vy musíte být spokojení. A tak jsem prostě na vás jenom chtěla s tím apelovat to, že za prvé práce se vyplácí, pracujte na sobě, plňte si svoje sny a prostě vykašlete se na to, co si o vás ostatní myslí. Fakt se na to vybodněte. Je to hrozně důležitý, protože ve chvíli, kdy vy vlastně opustíte ty myšlenky toho, že tamhle si o vás někdo myslí něco špatně, že nejsem trapná a tohle, ve chvíli, kdy jako vypustíte nějakou určitou trapnost tady ve své hlavě, tak se to vlastně stane všechno. A říkám vám to tady z toho důvodu, že vlastně díky tomu, že já jsem se úplně na to vybodla, co si kdo o mě myslí, že si tamhle dávám příspěvky a tamhle dělám vařící videa, tamhle mluvím na YouTube nějaký věci lidem do kamery, prostě vybodla jsem se na to, ale nakonec jsem možná díky tomu právě dostala tuhle pracovní nabídku, která mě dost osvobozuje, protože budu svobodná v tom, že budu moct pracovat z domu a budu dělat něco, co mě fakt baví. Každá práce má svoje úskalí, já si to nemaluju jako nějaký obrázek, že to bude všechno zalitý sluníčkem. To už jsem prostě z tohohle dávno určitě venku. A prostě spíš vám tím chci říct, že budu mít čas právě i na to natáčení těch videí, ale prostě teďka s tou prací, kterou mám, která je mimochodem moc fajn, jo. Já se na svoji nynější práci nestěžuju a asi bych ji jako jen tak neopustila. Tím, že jsem dostala tady tuhletu nabídku, která je pro mě jako vysněná, vlastně by se dalo říct, tak jsem si ji samozřejmě rozhodla přijmout. Takže během března, dubna doufám, už bych mohla začít pracovat pro ně a mohla bych začít pracovat z domu a tím pádem budu mít víc čas na to, mám natáčet právě videa, budu natáčet určitě víc home videí, budu se víc zaměřovat na sebe, na cvičení, na jídlo. Časem vám určitě řeknu, pro koho nebo co, nebo jak to dělám. A někdo může říct, pane bože, ti už tolik a tolik, neměla bys teďka měnit práci, měla bys už zakládat rodinu, prostě a takhle. I tohle poslouchám ve svém okolí, jsem s tím úplně jako v souznění, samozřejmě i mě to běhá hlavou. Přijde mi, že ve chvíli, kdy vám přijde nějaká příležitost, tak já prostě si teďka neumím představit, že bych to jako zahodila, jo, já se v tom strašně vidím a cítím, že by to mohlo být fajn a proto si to chci zkusit, takže uvidíme, jak mi to bude vyhovovat. Pro mě to bude teďka aktuálně jako i pro tvorbu jako na YouTube a tak celkově jako nejideálnější varianta, jak pracovat. A já teda teďka už musím začít uklízet. Potřebuji tady trošku uklidit prach, musím umýt koupelnu a vysát a vytřít. To je taková jako nejdůležitější věc. A ještě musím týňáčkovi vyprat pelíšek a prostě klasický domácí práce, no. Ale to jsou prostě všechno věci, které jsou potřeba pro to, abych já mohla jako fungovat. Tak já potřebuji mít kolem sebe uklizeno a potřebuji mít jako pořádek ve všem. Takže já si jdu uklidit, ať se tady cítím dobře. A potom bych vám teda chtěla ukázat ten menší holíček z toho, co jsem nakoupila. Tak jsem se tady uklidila takhle svůj noční stolek, který teda jako naprosto miluji, protože já na svém nočním stolku mám prostě věci, které vlastně zlepšují můj spánek každý den a celkově moji večerní rutinu. Proto mám ráda vždycky ten stolek jako uklizený. Tady mám nějaký své krystaly, mám tady Palo Santo a hlavně tady mám teda difuzor od Ritual s bylinkama na spaní, takže se vždycky pustím, zasneme světlo a já si pustím tady ten difuzor a o mě vypouští tu bylinkovou vůni a krásně se mi u toho usíná. Další věc, kterou jsem teda teďka dostala k narozeninám, je tady tenhle ten spray na spaní na polštář od Rituals, který voní vlastně stejně úplně jak ty bylinky, takže ten si ještě stříkám na polštář pro lepší spánek. A když nemám ten, tak mám stále tady tenhle ten svůj levandulový spray na polštář, který si voním taky každý večer, vždycky si tím postříkám polštář a pak se mi mnohem líp spí, protože levandule je uklidňující bylina, takže když nemám ten rituálsový, tak používám tento. Pak tady samozřejmě mám svůj nejoblíbenější krém, protože už mi dochází, tak jsem dostala taky novej k narozeninám, za což jsem strašně ráda, protože já ho fakt miluju, jako já bych tím mohla vonět 24/7, to je moje asi nejoblíbenější řada celkově od Rituals. Tady tato Ying je relaxační a je úžasná, fakt jako tu vůni úplně miluji. Taková čistá, ale zároveň jako dobylinková vůně, úplně
nádherná prostě. Pak tady mám samozřejmě svoje oranžové brýle, máme z Brain Marketu. Stále tam platí ten můj kód Tereza10, kdybyste ho chtěli využít. Ta 10% slova udělá hodně, pokud si uděláte třeba trošku větší nákup, tak už vám to tam udělá jako nějakou slevu, takže určitě neváhejte využívat můj kód. Takže kdybyste chtěli taky podpořit svůj spánek a použít tady tyhle ty brýle blokující modrý světlo, tak určitě můžu doporučit tady ty z Brain Marketu. Pak jsem tady dostala k narozeninám kytičku, která je stále strašně krásná a má tam takhle krásný lilie, takže tu tady mám hezky na stolku takhle, aby mi dělala radost vždycky po ránu. A hlavní věc, kterou jsem vám chtěla ukázat, je tady, dokonce mě tady vidíte v odraze. Jsou to tyhle ty wellness hodiny. Těch druhů těch wellness hodin je hodně. Jedny takový známější, který jsem viděla teďka u dost influencerů, se prodávají jenom v Americe. Tyhle ty prodávají i v Česku. Seženete je na Molu. Já jsem chtěla nějaký budík už dávno, protože mě vadí, že mě ráno budí telefon. Já totiž chci mít telefon jako v jiné místnosti, když spím, a vždycky jako okolo 8. 9. už ten telefon odkládám a nechávám ho v jiné místnosti, abych už na něho nekoukala. A dost mi to pomáhá s tím, že se nedívám na telefon třeba po ránu, protože jsem dělala takovou věc, že jsem se ráno zbudila a první co jsem se dívala do telefonu, protože je to takový špatný návyk můj a já se ho snažím jako hrozně moc zbavit a tyhle hodiny by mi s tím mohly pomoct. Co ty hodiny všechno umí? Samozřejmě čas a budík, takže já se tam vždycky nastavím večer budík, na který jakoby vstávám. Ty hodiny mají takhle tady spoustu tlačítek, každý má prostě jiný využití a ráno si vždycky nastavuju budíček, který potřebuju. Ty hodiny probouzí tak, že si tam nastavíte čas, jak dlouho před tím vstáváním chcete, aby vás vlastně probudilo světlo, jakoby východ slunce, takže vlastně já tam mám nastavený 20 minut, takže 20 minut předtím, než začne zvonit ten budík, tak se pomaličku tady to světýlko rozsvěcí. Já vám můžu i ukázat, jak to vypadá. Samozřejmě teďka je to jakoby rychlý rozsvícení, ale normálně se to rozsvícuje pomaličku, jako kdyby se rozednívalo, jo. Tohle to je spíš západ slunce, ale rozednívání je spíš takhle jakoby víc do světlé barvy a vlastně vám to má evokovat teda to sluníčko. Já to teda zase vypnu. Na to vaše tělo to má příznivý účinek tím, že prostě vlastně se probouzíte s tím východem toho sluníčka, což je úplně úžasný. A věřte mi nebo ne, ale já jsem už prostě 10 minut před budíkem vlastně víceméně docela probuzená, protože já to světlo cítím prostě. Vlastně se tak jako 5 minut tak jako otevřu oči a nejenom vidím to světlo všude a úplně si řeknu, aha, už je den prostě. A za 5 minut mě třeba zvoní ten budík a budík má úplně skvělý, protože tam je taková jogová hudba nebo prostě zpěvu ptáků nebo šumění moře, jo. Takový klidný budíček, není to nic hrozného. Samozřejmě tam je takový ten klasický budík, ale ten jsem nechtěla, takže já tam mám nějakou jogovou hudbu, nějaký šumění a zároveň je do toho takový kong a prostě je to úplně úžasný budík. Já jsem naprosto nadšená a zároveň vlastně večer si tam můžete zase nastavit tady tlačítkem jakoby večerní rutinu, kdy vám to vlastně zase simuluje jakoby západ slunce. Takže vy už máte vlastně zasnuto, ne, už nepoužívám jako klasický světlo, ale zase mi to simuluje ten západ slunce a zároveň u toho je zase takový jako příjemný šumění, nebo si tam může nastavit člověk déšť, cokoliv, co mu pomáhá jako s usnutím. Mám ráda zvuky při usínání, takže já si tam dávám třeba tohle a krásně se mi u toho usíná, čte cokoliv. Potom je tam ještě spoustu jako různých jiných nastavování, co ty hodiny dělají. Já jsem to ještě jakoby nestihla úplně celý prozkoumat, ale to jsou taky hlavní funkce, které třeba zajímají mě a musím vám říct, že to je naprosto geniální. A jako upřímně mi přijde, že mi to zase tu rutinu, tu spánkovou a celkově jako to ráno mi to hrozně zpříjemňuje. A třeba dneska jsem měla úplně takový jako špatný vstávání. Byla jsem prostě taková jakási unavená, rozlámaná, ale díky tomu jsem se prostě probouzela jako pomalu a bylo to zase takový příjemný. Takže jsem vám to jenom chtěla ukázat a doporučit, pokud hledáte něco takového a právě chcete zase tu svoji ranní rutinu jakoby nějak zlepšit. Třeba máte problémy se vstáváním ráno jako já, tak tyhle ty hodiny určitě můžu doporučit a dávám je jako do popisku do videa, abyste si je případně taky mohli objednat. Nevím, kolik přesně stojí, protože mi je kupoval přítel k narozeninám, protože jsem si je hrozně přála, ale já vám je najdu prostě na internetu někde a dávám je do popisku. Ještě jsem vám chtěla ukázat dvě věci, co právě teďka čtu, tak mám rozeštěný prostě dvě knížky. Jako většinou to nedělám, já prostě se vždycky kousnu a prostě jednu přelouskám a pak až jdu na druhou, ale teď jsem to prostě nějak nevydržela. Po ukázkách na třetí sérii Bridgertonových jsem si prostě musela koupit tu knížku, protože já to prostě nevydržím do toho května. Potřebuju to vidět teď, jo? Teď to potřebuju vědět, jak to bude všechno dít. Jsem si ji koupila a jsem úplně někde na začátku, ale prostě čtu a miluju to. A druhá je tady tato seberozvojová od Briany West, od které jsem četla i 101 esejí a tohle je její druhá knížka a musím říct, že ta mě baví ještě víc než ta předtím. Takže tohle si většinou čtu, když mám volno, tak po ránu a tohle to si vždycky čtu na večer hezky na uklidnění, pěkně před spaním a miluju to. Tak obývák už mám hezky uklizený, všude je utřený prach a všechno ještě teda musím vysát a vytřít. Já vždycky, když uklidím nějakou část bytu a mám tam svíčku, tak ji tam vždycky zapálím, abych jako to měla jako takový finish toho celého úklidu a aby mi to jako provonilo tu místnost, takže jsem se tady zapálila hezky svíčku. Tak no, vzala jsem si kytky, tady ta monstera mi zase žloutne, já prostě
nevím, co dělám s těma kytkama špatně. Jestli máte nějaký tip a víte prostě, co těm kytkám vadí, tak mi to řekněte, ale já si myslím, že to je tím, že náš byt je fakt tmavý a ty kytky to prostě nemají moc rády. A taky je to tím, že jsme je hrozně rychle přesadili. Nebo takhle mi to říkala moje mamka. Takže je dost pravděpodobný, že to tak je, no, tak nevím, no, prostě jsem z toho taková zoufala, protože nechci, aby mě ty monstery furt umíraly a jako furt si můžu kupovat nový kytky, že? To je fakt hrozný. Ale já prostě bez těch kytek nemůžu žít a tady mám teda další, tady mi teda vyrostl nový lísteček, takže to přece tady nemůže zas být tak hrozný. Tady tu moji místnostku mám taky uklizenou, tady většinou suším prádlo, mám tady věci na cvičení, cvičím tady prostě a tak, tady mám ještě furt kytičku z narozenin, kterou jsem dostala, která je úplně jako nádherná. Furt mě drží, dostala jsem ji už před týdnem. Už ji mám aspoň týden a něco a dívejte se, jak je furt krásná, jako jo. Úplně nádherná je, nádherně voní, protože v ní byly lilie. Ty už jsem teda oddělala, protože chuderky už byly takový zvadlý. A nechala jsem tady jenom ty, co jsou ještě furt hezký a jsem teda z ní úplně nadšená, je strašně krásná. A kuchyň mám teda taky víceméně hotovou a ještě si chci udělat bezkofeinový kafe, protože mám na něj furt chuť. Mám nějakou chuť na kafe prostě poslední dobu, ale takhle odpoledne už si udělám takhle bezkofeinový, mám tady poslední kapsličku, tak si ji dám, pak ještě musím dodělat záchod koupelnu a bude to všechno. Mně prostě stačí jenom ta chuť toho kafe, já ani ho nemusím jako mít, jako kofeinový, ale mně prostě stačí ta chuť toho kafe. A dobrala mi pračka. Takže jdu vytáhnout. Tak já už mám víceméně uklizeno, už budu potřebovat jenom vytřít a určitě je čas na večeři. A chtěla jsem vám ukázat recept na úplně skvělou tvaruškovou pomazánku. Jako vím, že tvarušky nejí úplně každý, ale tvarušky jsou strašně skvělý v tom, že jsou plný bílkovin. Takže pokud chcete třeba doplnit bílkoviny, tak tvarušky jako sýr jsou na to úplně úžasný. Já vám teďka ukážu pomazánku, která je strašně rychlá, ale je naprosto výtečná a i přítel ji miluje. Je vlastně hrozně jednoduchá. Vám teďka ukážu, jak na ní. Na kostičky si nakryjeme teď cibulku, tu si opečeme na ghee a mezi tím si ty tvarušky nastrouháme. Tak, ty tvarušky jsem se teda nastrouhala, kupuju ty v Lidlu, ty jejich lidlácky, já teďka nevím, jak se jmenujou, ale přijdou mi nejlepší, protože nejsou tak aromatický jak klasický tvarušky, prostě když koupíte. Chtěla jsem ještě k těm tvaruškům říct, že jsou sice plný bílkovin a hlavně mají jako menší procento tuku. Fakt jako hodně malý. Takže je to vlastně jako čistá bílkovina, což je úplně super. Teďka si k tomu přidám tu cibulku, kterou jsem si opekla, klidně takhle úplně do zlatova. A ještě jsem k tomu nakonec přidala ten česnek, aby se trošku opekl, ale ne zase jako moc, jenom tak spíš jako trošičku, aby se provoněl. Přidám k tomu sůl, trošku kmínu, červenou papriku. To je s tím strašně dobrá. Petrželku. Opepřím to. A teď k tomu přidám ten sýr. Já mám palouček, takže dávám palouček, ten je můj nejoblíbenější. Protože je asi nejvíc podobný lučině, takže... A teďka to chce trošku trpělivosti a pořádně to spolu promíchat. A máte absolutně naprosto výbornou pomazánku, která si troufám říct, že je zdravá, plná bílkovin a navíc chutná fakt jakože hrozně dobře. Pokud máte rádi tvarušky, tak vám určitě bude chutnat. No, na mě padla teďka hrozná únava, takže já půjdu za chvilku spát, protože jsem úplně unavená nějaká. A teda chci si hlavně ještě číst, na což se strašně těším každý večer vždycky. A říkám si, že budu natáčet ještě zítra, protože ten jeden den mi přišel tak jako málo a my jsme ještě prostě jeli pryč, museli jsme něco vyřídit s týňáčkem na veterině a tak. Se mi to tam tak jako přerušilo. Tím pádem jsem to nemohla úplně dotočit, tak jak jsem si představovala, takže vám to budu natáčet ještě zítra.
krásný další den vám přeju. Já jsem se teďka oblíkla. Myslela jsem si, že tohle bude čistě home vlog, že budu fakt natáčet jenom z domu, ale nakonec musím na úřad. Bohužel musím něco vyřídit, takže pojedem na úřad, pak si asi někde dám i něco dobrýho, třeba nějaký kafe a tak, takže já teďka si musím oblíct a jít, protože to potřebuji vyřídit co nejdřív, kolik je hodin. No je 9 ráno, takže už je potřeba, abych vyrazila, abych tam jako dojela prostě co nejdřív. Doufám, že tam nebudou dneska lidi, protože je pátek, takže doufám, že to bude v pohodě. Vyřízenou mám hotovo a napadlo mě, že tady mám kousek kavárnu Punkt, teďka, moji oblíbenou, kde jsem dlouho nebyla, takže si tam půjdu dát kafíčko a potom půjdu naproti do takového vietnamského bystra a dám si oběd. A teď teda fakt jako doufám, že to tam furt je, protože jsem tady nebyla třeba rok a něco a tam vidím nějaký balónky, no tak teďka mám strach, že tam bude zavřený a že mi se to otevře něco jiného. Ale bistro tady furt je, tak to je pozitivní, protože mám chuť úplně na vietnamské jídlo. Ale dala bych si předtím nějaký dobrý kafe. No tak uvidíme, snad mají otevřeno. Tak, kafíčko jsem dala, bylo výborný, akorát v tom bistru bylo úplně plno, takže jsem si to dala takhle sebou. A jsem si to doma. Tak už jsem doma, nachystala jsem si to takhle na talíř, vypadá to přesně jako něco, co bych si udělala i doma, takže tady mám hodně zeleniny, pak jsem si tam vzala nějaký maso na curry se zeleninou ještě, rýži, trošku seredáči a mám tady jeden smažený závitek. A to si teďka sním a koukáme na včerejší Survivor, protože jsme to včera nestihli, protože jsem šla brzo spát, chtěla jsem jít rychle spát, takže dneska to dokoukáme. Tak a takhle na konec videa si teda uděláme ten menší holíček. Nebude úplně celý try-on, protože se mi už nechce úplně jako si tady ještě všechno zkoušet a tak. Ale jednu z těch věcí, co jsem si pořídila, už mám tady takhle zrovna na sobě. A to je teda takovýhle jakoby termotričko bílý. Mám ho z Primarku, stalo nějakých 180 korun, ale on má takový jako hezký vzor. Jestli to vidíte, jsou tam taky kytičky. Je teda strašně příjemný jako materiálem. Mám pod tím teďka černou podprsenku, protože jsem ráno úplně vylítla, jak jsem šla na ten úřad a vzala jsem si podprsenku na cvičení. Takže proto mám pod tím černou podprsenku, samozřejmě normálně bych si vzala nějakou normální, ale teďka mám černou, tak to prosím omluvte. Ale jinak prostě je to úplně obyčejný bílý tričko, hrozně se mi tam líbilo, bylo prostě veselé. Další věc, co jsem si koupila jakoby na přechod zima-jaro, je takovýhle krátký kabátek. Vypadá to jak takový sakolomeno kabát, který je jako takhle kropnutý a je teda šedé barvy. Moc se mi líbily ty detaily, má krásný kapsy, všechno. Takhle teda vypadá zezadu, je to taková kabátová vondička, nebo by se tak nějak dalo říct, tak si to zkusím na sebe. Mám ji ve velikosti M, možná bych mohla mít klidně i, možná by ani nevadilo jako S-ko, myslím si, že by to bylo víc uplejší, ale já fakt jako mám radši ty oversize střihy do oblečení, takže mě třeba vyhovuje. Jinak teda musím říct, že jako je hrozně příjemný a mně se fakt líbí, vypadá dobře. Já jsem chtěla nějaký takový kratší kabátek, protože většinu mých kabátů mám dlouhých, já mám ráda jako dlouhý kabáty, ale říkala jsem si, že by to chtělo i něco takhle kratšího. Líbí se mi jako párovat tu šedou normálně s modrou riflovinou, takže s modrýma kalhotama a právě takhle nějaký bílý tričko, černá kabelka nebo tak a vypadá to jako moc hezky a nějaký tenisky. A prostě je to takový jako pohodový casual outfit, prostě nějakoukoliv příležitost. Jako ten kabátek mě bavil, když jsem ho tam viděla, takže jsem ráda, že jsem se to vzala. A ten kabátek stal podle mě maximálně 400, možná 300, fakt jako, že byl hodně levný, takže proto jsem ho vzala, že fakt jako stálo úplně málo, maximálně do 500. Tak další kousek, co jsem ve Stradivariu ulovila ve slevách, je takováhle mikinka, která má takový jako polostřih, takže má takhle zapínání jenom do půlky. Má takovouhle béžovou barvičku, protože jsem si řekla, že asi by bylo dobrý, kdybych zařadila do svého šatníku i trošku jako takových jako neutrálních jako béžových barev a tak, protože mi přijde, že většinu věcí mám jako černých, ale zároveň já mám jako ráda neutrální barvy, takže jsem nechtěla žádný jako zelený nebo tak, co tam byly, takže jsem si vzala takovou béžovou. Stala myslím do 200, nějak možná 200, 250 korun maximálně. Byla teda taky slevněná, takže to jsem tam ulovila. Líbila se mi hlavně skrz tu barevnost a skrz to zapínání, že má takhle hezky do půlky. A předposlední úloveček ze Stradivaria je tady tenhle ten
dlouhý bežový kabát. Ten jste na mě už dneska mohli vidět, když jsem vlastně šla pryč, tak jsem si ho brala na sebe. Je to prostě úplně obyčejný rovný kabát, má takhle hezky zapínání, je teploučkej, má v sobě i trošku nějaký podíl vlny, což je super. Taky jsem ho ulovila ve Stradivariu ve slevě za myslím 400. Já jsem hrozně dlouho chtěla takovýhle jako nějaký světlejší, hnědý kabát, který bude delší. Já mám vlastně ten svůj dlouhý černý, ale chtěla jsem prostě i nějaký jako v jiné barvě. Nechtěla jsem vyloženě šedou, takže jsem šla tady do toho hnědýho a není to úplně ani bežová, ani úplně jako hnědá. Je to taková hnědošedá barva, spíš mi přijde. Já jsem na to narazila úplně náhodou, já jsem se tam dívala na ty stránky toho Stradivaria a třeba 14 dní a jako nic moc se mi tam nelíbilo a pak jsem tam najela znova a oni tam přidali další věci do těch slev a on tam zrovna vyskočil na mě ten kabát, takže jsem ho koupila a podle mě se trošku obávám, že už bude vyprodaný. Když narazím na cokoliv z toho, co vám tady dneska ukazuju, tak vám to samozřejmě dám do linku do popisku, ale trošku se obávám, že spoustu těch věcí už bude vyprodaných, ale jenom jsem vám chtěla ukázat, jako, že jsem si koupila ještě další takový jako přechodný kabát na zima, jaro. Jeden z dalších úlovků je takovýhle šedý oversized sako. Má trošku víc pávky v ramenou, takže vypadá fakt jako oversized. Ale vypadá teda moc dobře zase s riflema, nějakýma volnýma, bílý tričko, to zase spíš jako nějaký upnutý a kabelka. To je taky ze Stradivaria, ale nekupovala jsem ho tam, ale koupila jsem ho na Vinted za nějakých 150 korun maximálně. Takže to byl takový úlovek, já jsem fakt ho hledala nějaký takový a tohle se mi líbilo asi úplně nejvíc těch, co jsem tam viděla, takže jsem si ho vzala a ono bude trošku ještě světlejší, ale teďka jsem ho vytáhla z pračky, protože je i takový pomačkaný a to já ho budu určitě ještě žehlit a musí se ještě vysušit a tak, teďka jsem ho fakt čerstvě vytáhla, takže proto vypadá tak, jak vypadá, ale jinak jako je to prostě úplně obyčejný. Šedý, hezký sako. Mám ho ve velikosti L schválně, myslím si, že bych taky klidně zvládla M, ale Slečna prodávala L a je to prostě oversized a nevadí mi to, takže. Tak, potom jsem ve slevě za 600 ulovila tohle, což jsem chtěla už asi od podzimu. A furt jsem jako právě chtěla počkat tady na ty lednový, únorový slevy, protože jinak to bylo docela drahý a nechtěla jsem mi úplně za to utrácet a zároveň třeba na Vinted se mi moc nic nelíbilo, takže jsem si počkala. A nakonec jsem v Gateu našla takovejhle krásný kožený dlouhý kabát s páskem. Mně se to strašně líbí, za mě je to hodně jako taky ženský a působí to strašně pěkně, hlavně když si to můžete takhle jako stáhnout tím páskem. A vypadá to fakt dobře, přítel mi říká, že vypadám jak z Matrixu nebo něco takového. Každopádně mě to je úplně jedno. Takže já to nosím, I love it. Mně se to prostě líbilo. Líbí se mi to jak s teniskama, tak s podpatkama, prostě se vším možným. Už jsem zkoušela více kombinací, ve všech to vypadalo dobře a cítím se v tom hlavně hrozně dobře, takže ten jsem fakt jako chtěla dlouho a mám ho, ulovila jsem, myslím si, že 500 nebo 600 stál v tom Gateu ve slevě, taky vám to zkusím nalinkovat, jestli ho najdu, ale trošku se zase bojím, že prostě bude vyprodaný, no. Jak jsme byli u té koženky, tak u ní zůstanem a koupila jsem si kožený kalhoty. Ty jsem taky mimochodem hledala docela dlouho, nikde mi neseděly tak, jak jsem si představovala, aby mi seděly. A nakonec jsem je teda objednala ze Stradivaria taky. Ty nebyly ve slevě, ty stály normálně 600 nebo nějak tak, ale jsou to prostě široký, dlouhý kožený kalhoty a jsou mi jako hezky volný dole, ale kolem toho zadku už se trošku upnou a vypadají úžasně na postavě, dělají strašně hezkou postavu, musím říct. Přijde mi, že jako zeštíhlujou a mně se ty kožený kalhoty prostě strašně líbí, vypadá to fakt dobře. Teniskám k podpatkům ke všemu prostě za mě je to hot, když máš na hezký kožený kalhoty. Tady tyhle ty rovný se mi fakt hrozně líbí. Takže jsem si je pořídila taky a mám z nich velkou radost a právě ve Stradivariu mi fakt se dělají dobře, takže doporučuju. Pokud hledáte nějaký dobrý, tak zkuste to tam, takže ty doporučuju. Předposlední věc je takováhle černá kabelka. Já jsem vám na podzim ukazovala takovouhle podobnou, že jsem si kupovala v Sensei, ale prostě kvalitou se nedá srovnat tady s touhle. A já mám ráda, když ty kabelky jsou takový jako pevný. Já tam dost často nosím foťák, nosím tam prostě klíče, mobil, všechny prostě věci, co používám a potřebuji trošku prostornější tu kabelku a tahle se mi líbila, navíc byla hodně podobná té, co jsem nosila dřív ze Zary, kterou jsem měla neskutečně ráda, prostě už vypadala hrozně, tak si ji musela vyměnit, ale milovala jsem ji naprosto a tahle je hodně podobná, takže jsem ráda, že jsem ji objevila. Ta stála 500, taky nebyla ve slevě.
No a úplně poslední, tak jsem si koupila takovouhle bílou kabelku, která má taky jako pytlový tvar. Já ji nosím jako hodně delší a nosím ji tak jako dozadu, právě ke kabátu nebo tak. A vypadá to taky moc dobře. Stála mi, myslím, 150 korun v Primarku. Tam to je taková hodně, jako že ho můžu použít i do elegantna a tohle je vyloženě jako sportovnější, takže z toho důvodu jsem si ho jako pořídila. A tímhletím bych chtěla ukončit tady tenhle ten home vlog, který nebyl úplně home a taky nebyl z jednoho dne, ale byl ze dvou. Prostě to jsem úplně já si vždycky něco naplánuju, pak je to jinak. Ale to nevadí, já doufám, že se vám video hlavně líbilo, bylo fakt po hodně dlouhý době, takže bude hodně dlouhý. A mě by hlavně zajímalo a strašně mi pomohlo, kdybyste mi napsali do komentářů nebo klidně i do soukromé zprávy na Instagramu, jak chcete, jaká videa by vás ode mě zajímala, třeba co jste ještě ode mě neviděli a chtěli byste to vidět, nebo třeba z těch videí, co už jsem točila, který vás baví fakt jako nejvíc, abych já trošku věděla. A když teďka jakoby úplně nevím, jako kam bych šáhla. Já doufám, že jsem na vás tím jako nepřeklenula nějakou negativní energii nebo něco, to bych strašně nerada, protože jako já jsem jinak jako hrozně šťastná teďka, jo? Mám jako teďka jako fakt jako hodně šťastný období. Já se jako cítím fakt dobře a všechno je v pohodě, ale jediný co, tak mám takovou prostě tvůrčí krizi takzvaně. Takže to je fakt jako jediná věc, co se mi teďka děje, jinak jako já jsem úplně v pohodě, nemusíte mít vůbec strach. Potřebovala bych od vás právě tady tu pomoc, abyste mi řekli, co byste třeba ode mě chtěli vidět, protože mi tím jako hodně pomůžete v té tvorbě, abych já mohla vlastně vydávat zase pravidelně. Takže to mi klidně napište, vůbec se toho nebojte. Pokud jste tady noví, tak určitě dejte odběr, like, jak říkám, budu ráda za ty komentáře. Taky mě můžete sledovat na mém Instagramu, kde jsem jako TerezasLife.yt a zároveň i na mém TikToku, kde jsem jako TerezasLife1. Já si myslím, že tahle celá situace je i tím, jak prostě už mě nebaví ta zima. Já už fakt se těším na jaro, až trošku budeme moct chodit i ven a bude to zase takový prostě živější, ten život bude zase taky o něčím jiným. Bude to všechno barevnější, příjemnější a asi prostě ta zima na to bude mít taky určitě nějaký svůj vliv. Takže tak a já se teda na vás budu určitě těšit příště u dalšího videa. Mějte se nejkrásněji na světě a papa.